Prorok větru Stefano Vasky. Dvanácté svítání Bůh Část čtvrtá Neměl však čase zaradovat, protože slunce žhnulo a pálilo čím dál víc. A když vítr zavál po třetí, jako by přinesl všechen jeho žár. Záhy vítr zesílil, a Nátan cítil, že ho uchvacuje jako bílý oheň, že jim proniká hloub a hloub až do duše. Onen žár očišťoval vše, co mu přišlo do cesty, a Nátan měl pocit, že žhne jak hřežavý uhlík. Ohnivý vítr se utišil a Nátan měl pocit, jako by z jeho nitra byly odváty celé hory písku. Udivilo ho, jak obrovské pouště si nikdy předtím nevšiml. Nikdy ho nenapadlo, že jeho život je pohřben tak hluboko. A když vnitřní vítr odvál z jeho srdce i poslední vrstvy písku, nátam pocítil svou naprostou nahotu. Připadalo mu, že stojí nahý před zrakem slunce, které zkoumá jeho nitro. Náhle, jako by mu spadly šupiny z očí, a zrakem pronikl do svého nitra, pročištěného větrem, v němž vyšla na povrch tajná znamení jeho bytostné podstaty. Rád by si je dál prohlížel, aby pochopil jejich nekonečně bohatý jazyk ale cítil, že hoří, protože žhavý vítr stále sílel. Mohutněl a mohutněl, až si nátam připadal jako přibitý k nehybnému slunci na obzoru. Tehdy se čas zastavil i pro něj a nátan zůstal probudnutý ohnivým sluncem beze změny celou věčnost v hloubi duše věděl, že kdyby se vůlí pohnul opačným směrem jen na okamžik, vyklouzl by, ale byl rozhodnut vytrvat. S časem zastaveným do nekonečna však nepočítal a jeho já už nedokázalo déle odolat. Rozhodl se, že všeho nechá a ustoupí. Téměř to udělal, když se v myšlenkách vrátil k lidem. Viděl jejich slzy, námahu, jak se plahočí mezi obrovskými písečnými dunami, znovu a znovu sklouzávají a padají. Viděl jejich hořkost, úzkosti, Vyčerpávající hledání a všechny bolesti, které s nimi celý život sdílel. Viděl muže, ženy, děti, jak natahují ruce, avšak jeden k druhému nedosáhnou a nohama se propadají do písku. Nátan k ním pocítil nesmírný soucit, protože nevěděli, co si navzájem činí. A na okamžik zahlédl všechno jejich zlo, jako by zastíněné. Nechci, nemůžu se vzdát, pomyslel si. Právě když jeho vůle byla téměř rozdrcena, svitla mu v hloubi duše myšlenka. Nikdo není zkoušen nad své síly. A tehdy se opět ocitl na mořském břehu. Žár i žhavý vítr ustaly a pohled na chladnou hladinu mu dal úlevu. Nátan stále nevěřil že by zdárně odolal všem třem závanům větru ducha? Opravdu to všechno dokázal vlastními silami? Napadlo ho, že mu určitě někdo pomohl, nebo že tak bylo rozhodnuto. Ale proč? K čemu to všechno bylo, jestliže se nesetkal s Bohem? ani když po třikrát odolal a neobdržel svůj paprsek světla. Nejen to, bylo mu také řečeno, ale i kdyby vydržel a po třikrát se nevzdal, vítr ducha by zavál po čtvrté a tehdy bys neodolal a vzdal se. Hlas mu nedal naději na jiný výsledek. Proč tedy všechen boj podstupoval? Vedl ho snad proto, že za nic jiného by nebyl ochoten umřít? Kvůli tomuhle umřu rád, řekl. A přece o tom doposud nebyl přesvědčen. Nátam pohlédl na slunce, které ještě nehybně stálo na obloze a připravil se na čtvrtý závan větru. Náhle ucítil vánek ve vlasech a stuhl. Vzpomněl si, že když se větru zeptal, co se stane, až se vzdá, odpověděl mu umřeš, Nátane. Pocítil velkou bázeň, napěl nervy, svaly i šlachy a čekal na úder. Ale namísto toho jej pohladil vánek, nesmírně jemný vítr, který ovýval všechno kolem. Nátan se jim cítil zahalen, chráněn. Zároveň zachytil sluchem zvuky, které nikdy předtím neslyšel nepopsatelné tóny. A mezi nimi zaslechl jeden, který je všechny obsahoval. Byl v něm počátek i konec všech věcí. Jímž dával život. Tento tón, zahrnující všechen účel a smysl, byl také světlem, ale takovým, které Náta nedokázal přirovnat ani ke světlu všech úsvitů, které kdy viděl, ani k těm nejkrásnějším za jarního rána na břehu moře. Sice se Nátana jen dotkl, ale přesto mu připadalo, jako by ho zcela zaplavil a jako by vše v jeho nitru, každá myšlenka, každý cit klíčil, rozkvétal a rostl. Nátan se cítil zaplaven lehoučkou nebeskou vůní. A téměř nedokázal rozlišit, který z pěti smyslu ji vnímá, protože ona vůně byla také lákavou zkušeností nových chutí, pohlazením větru i světelnou melodií. Ale to, co mu říkali tělesné smysly, nebylo nic proti tomu, co vnímal vnitřními smysly duše, které nikdy nebyly tak bdělé. Mezi tisícovkami extaktických věmů, které by nikdy neuměl popsat slovy, pocitoval nesmírně sladkou lásku, která jej trýznivě probodávala. A působila mu v srdci něžné rány, jimiž proudila veškerá láska k člověku. Nátan nedokázal síle a sladkosti této lásky, která jakoby uzdravovala všechno zlo ve smíru, odolat. Tato mučivá nadpřirozená něha se dotýkala nejniternějších strun jeho bytosti. Pochopil, že jestli je to skutečná tvář toho, co vždy hledal, nezbývá mu, než se odevzdat.